Ahoj, já vás vítám u mýho nového videa, který pro tentokrát v tomhle předvánočním čase bude pečící. A my si spolu uděláme, podle mě, naprosto jednoduchou vánočku. Je to vánočka, kterou já už mám osvědčenou, čili tenhle recept už jsem několikrát dělala. A strašně moc doufám, že přesvědčím nějakého úplného začátečníka nebo začátečnici, že si se mnou uděláte svoji úplně první vánočku. Protože já jsem tenhle recept dělala v loni úplně poprvé, pekla jsem tudíž teda svoji první vánočku. A měla takovej úspěch, že jsem jich musela dělat ve finále několik. Tak se jdeme porovnou podívat teda, co potřebujeme. Potřebujeme 500 gramů polohrubý mouky prosátý. Potom potřebujeme 120 gramů krystalového cukru. A já už jsem si do toho cukru dala čtvrt lžičky soli. Potom mám tady 100 gramů rozpuštěného másla už při pokojové teplotě. A plus do toho másla jsem přidala jednu lžíci rozpuštěného sádla. Už je to taky tedy všechno při té pokojové teplotě. Proč sádlo? Vím, že spousta dam nerado peče, smaží, vaří se sádlem. Ale u tohle receptu té vánočky to má své opodstatnění. Četla jsem spoustu názorů, že s tou jednou lžící toho sádla, který tam mimochodem samozřejmě potom vůbec nejde cítit, je ta vánočka přece jenom taková vláčnější, taková lepší. Takže já tam tu lžíci sádla dávám. Potom je potřeba teda jedna kostka droždí, klasicky těch 42 gramů. Budete potřebovat do těsta jedno celé vejce, jeden žloutek navíc a to třetí vejce je potom na pomazání té vánočky před pečením. Potom 250 ml mléka, taky už ho mám při pokojové teplotě, všechno jsem si připravovala ráno. Rozinky, to je samozřejmě pro ty z vás, co rozinky ve Vánočce máte rádi. Vím, že rozinky ve Vánočce je takový jako kontroverzní téma všech vždycky rodinných debat. Dávat, nedávat, vyďobávat, nevyďobávat. Já mám rozinky ve Vánočce ráda. Takže jsem si je připravila. Přes noc jsem si je teda naložila do rumu, takže už jsou vymačkaný, jsou naložený, jsou hezky měkonký. A pak tady mám mandličky. Já osobně bych třeba doporučila sekaný mandle do vánočky a potom plátky mandlí na posypání. Já jsem měla doma celý pytlík těchto plátkových, takže dám plátkový mandle do vánočky a nechám si trošičku potom navrch na posypání. Tak, tohle to všechno potřebujete na ten recept, který je opravdu jednoduchý. Uvidíte sami. A jdeme se teda podívat rovnou, jak já ten recept dělám. Takže úplně nejprve si vezmu droždí, který rozdrobím do misky. K tomu všemu já přidám lžíci cukru. My si potřeba vyndat tu lžíci, to jsem si nepřipravila. Beru tu část, kde vím, že nemám tu sůl. Takže k tomuhle přidám a tam trošičku lžíci a půl cukru. A teď celou tuhle směs začnete míchat vidličkou, než se vám z toho stane tekutá kašička. Pak se přileje trocha mléka. Jedno vejce. Jeden žloutek. Lucie. Tohle promícháme. Postupně se přidává máslo se sádlem. Přisypává se mouka.
Přisype se zbytek cukru. Už teda se špetkou té soli. Dosypu tam zbytek mouky. No a potom, podle krásné rady, kterou jsem četla na internetu a která se mi strašně líbila, nebo to pojmenování se mi líbilo, neutopte mlynáře, což znamená, že zbytek mléka by vždycky měl jít až po mouce. Nikdy nedávejte mouku po mléku. Takže teď se tam dolije zbytek mléka. Já si trošičku nechám, protože jak psali, nebo jak píší ve většině receptů, každá mouka absorbuje tu tekutinu trošku jinak a vy až při tom hnětění toho těsta vlastně zjistíte, jestli je potřeba přidat celých těch 250 ml mléka, anebo jestli můžete přidat jenom část. Já tohle vím, že ne každý doma má, v tomhle případě by se mělo začít pěkně hnízt. Já se přiznám, že tohle já dělám v robotu, je to pro mě rychlejší, jednodušší, takže já tohle hodím do robota a pokud se vám bude zdát těsto lepivý, tak přidejte trošku mouky. Pokud se vám naopak bude zdát těsto příliš suchý, tak zkuste přilít lžíci oleje. Já to dodám do toho robota. Tak, těsto jsem vyndala z robota, ještě jsem ho prohnětla stejně hrůčo, hezky tady na kuchyňský lince. A takhle to těsto dám do mísy, překryju ho utěrkou a nechávám to těsto kynout 3 až 4 hodiny. Nechávám to na místě, který není moc teplý a není moc větraný. Pokud to dáte do mítnosti, kde máte hodně teplo, budete mít z toho za chviličku hrnečku vař, ale myslím si, že ta vánočka právě potřebuje ten svůj čas. Recept je strašně jednoduchý, ale řekla bych, že ten čas svůj to potřebuje. Věřte tomu, že až si o Štědrý den posnídáte tu vánočku s čerstvě namazaným máslem, tak budete vědět, proč jste ji nechali tak dlouho kynout, že vám to ta vánočka vrátí. No a teď už jenom bude kynout. Jestli se někdo z vás ptáte, kde mám ty mandle a rozinky, tak mandle a rozinky já dávám až při tom druhém hnětení, který je po těch 3 až 4 hodinách, těsně předtím, než se bude vánočka plíst. A to si povíme teda až potom. Takže takhle těstíčko. Vezmu si svoji utěrku s louskáčkem a teď nám pěkně kyň. Já jsem tady po nějakých 4 hodinkách, kdy mi vánočka krásně nakynula. Teď do ní budu zapracovávat rozinky, protože my je máme rádi. A jak už jsem ukazovala na začátku, plátky mandlí. Budu to dělat v robotu na velmi pomalinko. A tudíž proběhne teď to druhý hnětení. Pak začnu plíst a ta vánočka bude ještě tak určitě hodinku kynout na plechu, protože to je pro tu vánočku úplně nejdůležitější. Dalším tipem, který vám dám, je to, že kynutí na plechu má opravdu svůj význam, a to právě ten, že ty vzduchové bublinky se ještě z toho těsta stále uvolňujou a čím díl ji necháte kynout na plechu, tím víc vzduchu se z té vánočky dostane ven a tím menší pravděpodobnost, že by vám následně potom ta vánočka pukla, což se mi stalo taky, nebojte se, ale právě po přečtení tohle typu, kdy se opravdu musí nechat hezky dokynout, aby nepukala, tak už se mi tohle nestalo. No tak jdeme zapracovávat ty rozinky s mandličkama. Já jsem stejně to těsto ještě dohnětla rukou, jak jste mohli vidět. Podle mě je to vždycky ten nejlepší způsob, jak do toho zapracovat pořádně všechny suroviny. Takže vždycky
chvíli nechávám hnízt v robotu a potom stejně hned tu rukou. Takhle už mám připravenou krásně vánočku, takovýhle bochánek. Budu plíst, prosím vás, z 9. Budu plíst z 9. Původně jsem ještě měla v plánu, že bych mohla zkusit plést z 8, kdy se těch 8 plete najednou, ale nechám si to až na druhý pokus v týdnu, protože bych to dneska nechtěla úplně s váma skonit, tak vám tady ukážu teda, jak já pletu z 9 kousků. Teď můžete vidět 8 kousků, já jsem si rozdělila těsto na 4, pak na 8 a ten největší kousek jsem dělila ještě na polovinu. Z toho budu dělat ty vrchní, ten zaplejtaný jednoduchý ze dvou, který můžou být trošku tenčí. No a budeme se teda vrhnout na to zaplejtání. Další tip, který mám, tak co jsem taky teda vyčetla, není to nic z mý hlavy, že ten první nebo ten základ té vánočky, který se plete se z těch 4 copů, tak je nejlepší plést od středu a pak vždycky doplést jeden konec a doplést druhý konec. Je to proto, že pokud dáte všechny ty 4 copánky vedle sebe, tak mají trošku tendenci potom se stenčovat při tom pletení. A takhle, když to budete plést od toho středu, tak by ta vánočka měla mít úplně nejkrásnější tvar. No, tak uvidíme. Jdeme se teda spolu na to vrhnout. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. Já jsem dopletla i zbytek a takovým fíglem, který jsem vyčetla, je, že byste hřbetem ruky měli takhle v prostředku té vánočky trošku zatlačit, abyste připravili místo pro ty další vrstvy. Vůbec by to vánočce nemělo ublížit, nemusíte se bát. Dávám takhle druhý kousek z těch copánků. A ten poslední, který je úplně jednoduše zatočený, by měl být trošku delší a ty přesahy byste měli krásně zastrčit pod spodní patro té vánočky. Takhle nádherně mi ta vánočka dokynula na plechu. Zvětšila se mi teda opravdu významně, což je úplně parádní. Já už ji teda jenom potírám vajíčkem. Hezky posypeme mandličkama. Teď si vezmu špejličky a já ty špejle zapichuju do té vánočky na šikmo. Tak na šikmo proti sobě. Věřte, že to nepůjde vidět, až to potom z té vánočky vyndáte. Ale mně se fakt osvědčilo, že mi potom vánočka krásně
drží svůj tvar. Teď ji budu péct nějakých 5, maximálně 10 minutek na těch 220. Dalších 25 minut to stáhnu na 150 a zbytek času dopeču při 100 stupních. A takový malý tip ode mě. Nebojte se toho, ale pokud budete mít pocit, že vám chytla moc rychle barvu a že ještě není dostatečně dopečená, tak vezmu arch alobalu a tu vánočku takhle ze zhora jakoby překryju. A ona se opravdu nádherně dopeče a pak je přesně taková, jaká má být. Takže já vám ji ukážu potom až ve finále. A jdeme na to pečení. No a tada, tohle je ta moje kráska po hodince pečení. Pekla jsem přesně hodinku, jak jsem říkala, první 4 minutky nebo 5 jsem nechávala při 220, to docela významně zezlátne. Pak jsem ji překryla alobalem, snížila jsem na 150 a asi posledních 15 minut jsem pekla při 100 stupních a vyndala jsem špejle. Nerozjela se mi vůbec. Takže takhle moje vánočka. Tak já vám všem přeju dobrou chuť a budu se těšit na vaše ohlasy, jestli jste ji podle mě zkusili, jestli se vám povedla a užijte si krásný Vánoce. Ahoj!